Rádi bychom vám ukázali nejhezčí trasy, které vedou skrz Krušné hory. Nepůjdeme ale po hlavních silnicích, ale ukážeme vám, kde se v jejich okolí nachází přírodní, kulturní a industriální poklady. A protože Great Walks znamená v překladu velké pěší trasy, musí být vícedenní, tedy s přespáním. Uvidíte sami, že večerní a ranní záběry jsou nejkrásnější a budete je chtít pořídit také. Takže si nezapomeňte vzít karimatku, spacák a stan a můžete to zažít také. Všichni jsme se setkali jednosrpnové ráno v 9 hodin na nádraží v Potůčkách. Naše trasa má 22 km a převýšení 380 metrů vzhůru. Je to dvojdenní trek a počítáme, že stihneme večer dojít na Rýžovnu, kde si užijeme západ i východ slunce. Budeme kombinovat značené i neznačené turistické trasy a občas to krosneme i mimo cesty. První trasu jdu společně s Hankou z Chodova, která prošla sama slavnou pouť do Santiaga de Compostela, a s Dominikou z Ostrova, znalkyní místní fauny a flory a náruživou trekařkou. Náš výlet jako hlavní kameraman natáčel kamarád Martin. Tak první díl velkých tras Krušnými horami začíná v Potůčkách a vede až na Boží Dar. Ta trasa, kterou půjdeme, je zhruba každé 2 hodiny lemovaná přístřeškem, kde se když tak dá přespat nebo přečkat déšť. A celá tato úžasná trasa centrálním Krušnohořím, těma zapadlejma koutkama i těma turistickými centrama začíná právě tady, v krušnohorském Katmandu, na Grand Bazáru, kde si můžete koupit veškerý speciality zdejšího kraje, tak jak ho tady pojímají naši vietnamští spoluobčané. Ale každopádně je to skvělý začátek, máte úplně pocit, že jdete Himaláje. Doporučuji. Z kostela jsme vyrazili přes město po silnici směrem na Horní Blatnou. Ale už u bývalé restaurace Drekšenk jsme odbočili vlevo na zelenou turistickou značku a začali stoupat směrem na Stráň, krásnou horskou osadu se souborem cenné lidové architektury. Nevím, jestli to byla zelená značka, jsem trochu barvoslepý a dost cítím barvy pletu, takže mě berte za rezervou. Koukejte, tohle je agrární val, to je důsledek hospodaření v krajině. Ty lidi, co tady žili a dělali si ty své políčka, tak si vyndavali šutry z půdy, aby na ní mohli pěstovat ty své plodiny. A aby to neházeli všude možně, tak z toho udělali takovýhle valy. Zajímavý je to tím, že tady žije třeba zmije obecná, ještěrka živoroda a je to zajímavé stanoviště pro různé typy motýlů a brouků, protože ono je to vlastně takový nejteplejší místo v krajině, tenhle ten pás. Jak na to pere to slunce, tak ještě večer to vyzařuje určitou teplotu. Ty valy jsou starý třeba stovky let, vlastně od té doby, co se tady usídlili lidi a začali si vyrábět nějaký své políčka, tak potřebovali z té ornice dostat ty kameny na jedno místo. A aby to nebylo poházené všude možně, tak si zároveň udělali agrární val, jakože snos těch kamenů, a zároveň to byla hranice toho jejich políčka. Je to chráněný nebo není? No, na naší straně to chráněný není, ale vlastně na druhé straně na Sazky je to významný krajinný prvek a je chráněný.
Jdeme dál po červené, to už mi holky řekly, že je to opravdu červená, až na rozcestí u Luhů. Odbočujeme doleva a scházíme do zaniklé obce, která se dříve jmenovala Jungenhengst. No a tady jsme v zaniklé obci Luhy, Jungenhengst, a takových zaniklých lokalit tady v Krušných horách je zhruba okolo 70. A jenom na té trase, co teďka půjdeme, tak jich zaniklo 7 úplně, 7 obcí úplně zmizelo z mapy světa a z 5 zbylo jen pár domů. Takže si myslím, že i z toho důvodu je tato trasa výborná pro trekking kvůli té opuštěnosti. No. Vůbec nevím představit, že tady někdy vůbec stály nějaký domy. Mně to přijde úplně neuvěřitelné, protože ta příroda je tak divoká a vůbec to tady tak nevypadá teda. A můžeš to něčím srovnat? Ty si znáš teda divoké kouty Pyrenejské a Španělsko, tak... No je to úplně odlišný, ale ten pocit je hodně podobný, protože ta svoboda je tady cítit z té přírody, že cítíš se to prostě svobodně a můžeš si tady dělat, co chceš. Ta civilizace tady není prostě znát, ačkoliv tady dřív byla, což je úplně neuvěřitelné, protože to vůbec není poznat. Údolí řeky Černá, kterým právě jdeme, je unikátně zachovalé říční balvanité koryto. Na jaře, když tají sněhy, a na podzim, kdy se kameny barví spadanými listy, je cesta podél řeky náramným zážitkem. No, tak tady je Svitrmíl, zaniklá obec, taková jedna z největších tady na tom toku Černý. A bylo to do 40. let minulého století taky jako centrum těžby, upravovala se tu ruda, vymejval se tady ten kobalt, ty kobaltové barvy se tu dělaly. Od potůčků stále vytrvale stoupáme. V háji jsme si odpočinuli, najedli se a odbočili vpravo směrem na kótu Sněžná hůrka, kde se nacházejí 2 zajímavosti, které jsme nemohli minout. Propadlinu Bludná Zuzana a Tajemná oka bájné Marcebily. Borůvky jak mrunky. Jsou nějaký nadměrečný, ne? Děkujeme Marci, bylo za tvé borůvky. Dík Marci. Na Sněžné hůrce se nacházíme 950 metrů nad mořem a máme v nohách 15 kilometrů a 340 výškových metrů. Ty mechy tajemný, viď? Jo, to je krásný, ale... Na Bludné začala zlatá hodinka a tak jsme nechali prolétnout našeho droníka a rychle spěchali na louky na Rýžovně, kde jsme plánovali přespat pod převisem. Západ slunce, který jsme tam viděli, byl prostě neuvěřitelný.
Takových barev na obloze už jsem dlouho neviděl. Noc byla mrazivá, někdo málem zmrznul, někdo se naopak hřál v teplíčku. Kvalita spacáků je různá a ráno bylo nádherný a to nás vytáhlo všechny z těch teplých či studených spacáků. A zachytili jsme nádherný východ slunce, takže bylo to krásný. A teď se trošku zatahuje. Snad bude počasí dobrý jako včera a v pohodě to dojdem. Bylo nádherné sledovat, jak se to počasí ráno utváří. Nejprve modrá blankitná obloha, potom přišly mraky, které zakryly celou Rýžovnu a okolí a pak se pomaličku postupně začalo zase prosazovat slunce a nakonec zůstala opět zase jen ta modrá obloha. Krásný zážitek. Takhle nějak se kalibruje počasí v Krušných horách. Tak tohle místo, na kterým jsme přespali, se jmenuje Srdce hor a je to taky jako přírodní amfiteátr, místo, kde se podle pověsti schází všechny bytosti Krušných hor a diskutují tady jako to, co se v Krušných horách děje. A je to vlastně složeno z takových skal, které jdou do takového kruhového tvaru a obklopují tady ten velký kámen, na kterém vždycky stojí ta vybraná bytost a diskutuje a přednáší a vypráví. A není to místo jenom, který bychom si takhle jako dobájili, vymysleli v dnešní době. Už před druhou světovou válkou za Němců se to tady tomu říkalo Kantorstein, a to znamená jakoby učitelský kámen, ale kantor neznamená jenom učitel, kantor znamená něco jako sbormistr. To znamená, že víme tady z kroniky Rýžovny, neboli obce Seifen, že tady byly hudební školy a právě sem chodili ty sbory zpívat. Takže je to i jako řekněme umělecky inspirativní místo a v roce 2007 tady probíhal umělecký festival na pomezí hudby, tance a mluveného slova. A pokud vím, tak tady proběhlo i pár svadeb, takže je to krásné, vyhledávané místo. Od 11. No. A co jsi tu chtěla? No ty jejich luxusní halušky. Úžasná záležitost. Nebe v hubě. No, ale teda 2 hodiny tu čekat nebudu. To teda 2 hodiny asi ne. Já si tady klidně počkám. A čínská polívka jak je dobrá, ne? Čekáme, ne? To nám nebudeš udělat. Jo. Chceš nás zabít. Celou noc se těšíme. Potřebujeme energii. Potřebujeme energii. Jakože 2 hodiny tady budeme čekat. Jo, musíme nějak to vydržet, nějak se zabavíme. Prostě jsme 2 a ty jsi 1. Mě přihlasovali. Kameraman se počítá, nebo ne? Kameraman už tady leží na zemi tady, takže se počítá. Ach jo no, co se dá dělat? Tady jdem čekat. Nebudeš litovat. Tak pojďte! Děkujeme. Díky. Podívejte si do zádu, to je mikšičko tu. Úplně do zádu. Takže halušky. Heleme se. Půl na půl, jo? Děkuji. Hody do provody. Tak. Tak co? Má to pěkně, co? Dobrou chuť. A voní to úžasně. No, nevím, ta čínská polívka taky byla dobrá.
Tak jsem si ji vylepšil tím sýrem, víš? Ještě jednu. Chutná to dobře? Co? Luxusní. Nevím, co je lepší, jestli ty halušky nebo ten včerejší západ slunce. A co ty borůvky ještě? Jo, ty borůvky. To se musím vrátit. Co chutnalo? Vynikající, doporučujeme. Jeden džus, jedno pivo a 3x čaj. A jdeme na to. 5, 10, 1, 10, 15, 18, 21, 2, 7. 710. Ty jo. Po haluškách. Je potřeba? Koupří dole. Tady je Blatenský vodní příkop nejhezčí. Další perlou na Blatenském vodním náhrdelníku je zaniklá obec Myslivny. Dnes se zde nachází nádrž na pitnou vodu, překrásná horská louka a kouzelné meandry Černé. Ve 30. letech zde pobýval řecký spisovatel Nikos Kazantzakis a sepsal zde své znamenité dílo Odysseus. V Krušných horách je spousta významných rašelinišť. Já právě teď jdu po Národní přírodní rezervaci Božídarské rašelniště. V 19. století bylo to rašelniště ohroženo těžbou rašelin. Tatě rašelina se těžila kvůli spalování místo dřeva a uhlí, které bylo strašně drahé. Můžeme se tady setkat s ještěrkou živorodou, zmí obecnou, různé vodní ptactvo a jedním z nejvýznamnějších chráněných druhů ptáků je tady v Krušných horách tetřívek obecný. Potřebuji narovnat záda. Nějak ten batoh tiškne. Už tam nesu drona, stan, jídlo, spacák, foťák. Už je to vyšší jak já. Tahaj mě svaly. Starý zničený stroj. Tady začíná naučná stezka Národní přírodní rezervace Božídarské rašelniště. Chůze podél Blatenského vodního příkopu příjemně ubíhá. Stezka se vlní, nabízí krásné výhledy a jde se po dokonalé rovině. Takže po chvíli zjistíte, že máte na dohled již bájný Božídar. Z Kátmandu v údolí přicházíme tedy až na hřeben Tibetu.
Dar je se svými 1037 metry nad mořem nejvýše položené městečko střední Evropy. A podle mě je taky nejkrásněji položeným městem České republiky. Většinu roku se vyhřívá na sluníčku a pokud přijdou ty mlžné a zimní měsíce, tak často bývá i nad hranicí mlhy. To znamená, že všude jinde se válí mlha, je šedivo, tma, ale tady stále svítí sluníčko, je tady prostě nádherně. Nezbývá nám nic jiného, než se jít podívat na nejkrásnější místo výhledový, co tady u Božáku je, a to je Neklid. Tam nahoře za mnou, za tím kostelem, ten kopeček je tam trochu vidět, tak tam ještě vyšlapeme a tam si užijeme nádherný západ slunce. Čau. A musím říct, že teda asi všichni bychom měli být rádi, co tady žijeme, že žijeme zrovna tady, protože Krušný hory jsou fakt nádherný místo a já jsem si to fakt hodně užila. Největší takový tahák na mě bylo to přespání venku, protože ačkoliv to mám strašně ráda a takhle jako často chodím sama ven, tak už se mi to hrozně jako dlouho nepovedlo. A ten západ slunce, východ slunce, ten oheň prostě, ten čaj ráno, to bylo prostě úžasný. Na trek v horách doporučuji teplej spacák. Na letní přikrývku. Průsvitnou. Doporučuji překládat do ohně celou noc. A doporučuji mít sebou super trampa ze zkušeností, který umí založit oheň. A super partu.